kde to jsem? Zase tady. Učitele si pamatuju. Já jsem utíkal. Tam už radši nepůjdu. Musím někudyma jinama utíct. Pouze na vlastní nebezpečí. Tak to bude normální. Teď tady nic jako se nemůže stát. Au. A co mi to táhne? Co mi to táhne? To jsem tady přepoutaný. To jsem mohl myslet. Radši jdu pryč. Radši odpočinu. Tady jsem si to pamatuju, tady jsem byl. A tady taky si to pamatuju. Tak jak to, že jak to dělám? Jak dělám, kudyma jak to dělám, že chodím? Teď to pamatuju. Tady byl ten neandertálec. Jdu radši nahoru. Mě nikdo neviděl. To je výhled. Já se radši odpočinu. Radši jdu pryč. A rychle, protože už mi tohle video bude končit a já to nechci. To je konec. Tady si to pamatuju. Tady jsme byli. Jsem tu. Já jsem tu. Konec. Jsem tu.